Krásný den, milí posluchači. Naším hostem je zpěvačka, kterou všichni dobře známe. Účinkovala v řadě muzikálů, vydala několik solových alb, za které obdržela zlaté i platinové desky. Na hudebním nebi září rovných 30 let. Leona Machálková, vítám vás, dobrý den. Děkuji za milé přivítání, krásný den. Nejenže nám dohrála, dospívala Leona Machalková, ona je s námi dnes tady živě. Leono, už se to blíží, 6. 6.5., mm -hmm. 6. května, to je příští týden, oslavíte 30 let na scéně, jak jinak než koncertem v Lucerně, v jaké fázi jsou přípravy. Tak jdeme do finále teda vlastně s kapelou, protože jádrem teda toho orchestru je moje kapela, ale my jsme to vytunili řadou skvělých hráčů, kamarádů, kteří mi hrávali na deskách, se kterými jsem se různě prolínala při nejrůznějších projektech, takže vlastně máme takový větší orchestr a noty už jsou dávno napsané, zkouší se dneska, ne, ne, dnes ne, ale zítra máme dlouhou asi pětihodinovou zkoušku, kdy kam se dostaví teda třeba i mýho Protože na koncertě te uvítám také řadu mých kamarádů hudebních ikon, dá se říci, takže vlastně zkoušíme, zkoušíme, jdeme do finále a vlastně to jsem ráda, že jsme začali, dá se říci, brzo, protože si říkám, všichni budou vědět, co mají dělat, prostě všechno to bude promyšlené tak, aby ten večer plynul, aby tam nebyly nějaké, jak se říká, nejen kiksi, ale vlastně určité zádrhely, že toto jsme si neřekli, aha, co bude, aby to nepůsobilo rozpačitě a abychom si ten večer i my užili, abychom měli pocit, že jsme udělali, co jsme mohli, aby diváci byli spokojení a teda my i my na tom jevišti si to chceme užít, jako by to byl krásný večer a moc se na to těším. Tak a s kým si ten večer budete užívat? Protože jste avizovala, že pozvete, říkala jste, umělce, ale také osobnosti, které mm -hmm. máte ráda, tak prozradíte nějaká jména Velice ráda prozradím, protože mě vždycky těší, když si někdo na mě najde čas. Nechápu to jako, neberu to jako samozřejmost. Tak jsem velice ráda, že letos bude mým hostem na koncertě zpěvačka, kterou miluji již od dětství, opět Moravačka. A je to prostě opravdu úžasná Marie Rotrová, která bude vlastně jedním z mých dvou vlastně ženských hostů. Tou druhou dámou bude zpěvačka Lenka Gráf, operní zpěvačka, a v, na koncertě uvítám také mého letitého kamaráda, spolupracovníka Petra Koláře, e, také Jaroslava Svěceného, se kterým se všemi si zaspívám duet a také se všichni budou prezentovat celově nějakým svým, dá se říci, prostě hitem nebo majstrštykem v případě Jaroslava Svěceného. Oslovila jsem také Mariana Vojtko. Na koncertě nebude chybět Ríša Genia Genser. Prostě můj kamarád, se kterým jsem toho zažila velice hodně v nejrůznějších muzikálech. Myslím, že dojde i samozřejmě na nějaký taneček. Ale úplně nebudu prozrazovat ještě, v jaké roli se tam na koncertě pevně věřím, že zaskví, protože že má, já mám zkušenosti s ním jenom ty dobré, že prostě genia, je prostě hvězda, která to ještě rozsvítí. Takže tam máme geniu a e, léta sleduju e, mladého zpěváka Honzu Bendika jako jeho kariéru, protože fakt již v těch 15 letech, kdy uspěl v Superstar, mě nesmírně okouzlil, jaká je to osobnost, jak zpívá, jak si to užívá, jak je šťastný, na tom jevišti, takže vlastně se těším i, i na něj. A myslím, že jsem nezapomněla Naniko Maruška Rotrova, Petr Kolář, Lenka Graf, Jaroslav Svěcený, Marian Vojtko, Ríša Genia Genser, Honza Bendík a zapomněla bych také na Felekse Slováčka, ovšem juniora, se kterým jsem se také potkávala na řadě krásných koncertů pod taktovkou jeho tatínka. Tak a jeho, jeho tatínkovi Felixi Slováčkovi budete zpívat pár dní před svým koncertem na jeho koncertě, na Rozeninovém. Je to tak, půjdu Je se tam vždy. naladit už 2. <laughs> května, kdy Felix Slováček slaví své úžasné osmdesátiny. A já už jsem tady špitla, že jsem zažila jeho šedesátiny, sedmdesátiny, naposledy pěta sedmdesátiny, tak se velice na toto událost těším, protože tam těším se na Felixe, na jeho big band a těším se také na řadu hostů, kteří budou vlastně přítomni jeho narozeninovému koncertu. No a já už to mám potom za pár, takže vlastně šest To bude jedna velká party příští tak, týden. <laughs> Naším hostem je Leona Machálková. Český rozhlas vysílá Alex a host a tím hostem je Leona Machálková. Když se vrátím do vašich začátků, tak vy jste vždycky chtěla zpívat, ale nicméně místo postřední škole, místo studia zpěvu, přišlo studium češtiny a dějepisu. Vy jste... Ano. Aspoň jak jsem mm -hmm. se dočetla, neměla dostatečné sebevědomí, nicméně poté, kdy jste vystudovala. Tak měla jsem ho na tu češtinu děpist, to abych neurazila své milé virtuální kolegy tohoto krásného oboru. Ale je fakt, že i za toho socialismu u nás v rodině třeba nikdo nikde. Široko daleko se nikdo nevěnoval v žádné umělecké profesi, tak vlastně já jsem se opravdu sama neodhodlala ani podat si tu přihlášku na konzervatoř, protože jsem slychávala, tam se stejně nedostaneš. A vlastně tehdy jsme měli jenom jednu možnost jedné volby, jedna přihláška, tak jako já jsem teda vlastně šla tedy na, na to gymnázium, že jsem si víc zvěřila, že mě vezmou tam, než vlastně bych třeba ten rok ztratila, kdybych se nedostala na konzervatoř. Takže Tolik teda můj příběh vlastně. Z no, toho tak ale po té vysoké škole, jste nebo na té vysoké škole jste asi to sebevědomí získala, protože místo toho, abyste šla třeba učit, tak jste šla do Prahy, kde jste opravdu už začala zpívat. Tak je pravda, že jsem opravdu zpívala opravdu od mého útlého dětství ale během už toho vysokoškolského studia jsem spolupracovala se dvěma kapelama, ve kterých jsem zpívala. Jedna byla taková folková, druhá byla už jazzová. A během mého studia vlastně v pátém ročníku přišla revoluce, ta nám, ta nám mnohým dala křídla. Takže jsem měla chuť opravdu odejít do Prahy na volnou nohu, protože líste zázemí v těch kapelách jsem měla, respektive s tou jednou, se kterou jsem stejně hodně jezdívávala koncertovat do Prahy. Takže stalo se, já jsem školu dokončila, ale šla jsem tady bez nějakých závazků a nabídek opravdu na tu volnou nohu, s tím, že nějak bude. A na druhou stranu, mladý člověk vlastně moc neřeší to. Spíš my, jako rodiče, tak jako jsme kolikrát úzkostlivější, ale já jsem, já jsem si říká, no prostě půjdu to zkusit a e, prostě když, budu, když bude málo kaček, budu chodit na nějaké brigády, prostě nějak bude, obstojím. Takže takhle, nikdy jsem toho nelitovala, šla jsem na, na, na volnou nohu a musím říct, že i tak jsem měla velké štěstí, protože jsem to koncertovala jak na ulici, tak po klubech, ale vlastně do roka jsem díky doporučení mých kamarádů se ocitla. Za prvé divadla Semaforka mě posala Jana Koupková a setrvala jsem tam pět krásných sezon, abych se ještě potom po letech třeba na něco vrátila. Takže to bylo vlastně jeden z mých takových milých uměleckých pilířů tady v těch 90. letech. No a tím druhým bylo rádio, protože jsem se seznámila s Romanem Holým a ten říkal, no tak řídilku máš dobrou, mluvíš spisovně, seš z té Moravy, tak nechceš pracovat u nás v rádiu a ježíš tak to, to, by šlo. No tak zkrátka mi domluvil nějakou zkusku s vlastně s prezidentem, ředitelem Michelem Fleischmanem. Absolvoval jsem pohovor, pak nějaké zkušební období a vlastně jsem získala možnost být vlastně moderátorkou v rádiu, v soukromém rádiu a to už vlastně pro mě bylo velice příjemné, protože jednak mě to bavilo, na mnoho mi to opravdu vůbec do života dalo. A vyjadřovat se asi potřebujeme všichni, v tom, to, to, v to rádiu mě tak, také, dá se říct, kultivovalo a rozšířilo mi obzory v mnohém tedy a takže já jsem byla spokojená. A využila jste ostatně i tu byla čištinu jsem... těch pět let studia. Rozhodně, byla jsem velice <laughs> spokojená a vůbec mi nevadilo, že trvalo nějakých osm let, než jsem se stala známou zpěvačkou, protože já jsem byla šťastná, že vůbec se mi daří, že poznávám nové lidi, byla jsem nadšená. Konec konců doba byla plná entuziasmu a já jsem si to vlastně tak nějak podvědomě vážila. A stalo se, no, takže jsem vlastně z se etablovala i tady jako zpěvačka. A, a se 30 let na hudební scéně. Naším hostem je Leona Machálková. Hostem Českého rozhlasu je Leona Machálková. Hezký zpěvačka, den. Zpěvačka, která září 30 let na hudebním nebi a také to řádně oslaví s koncertem <laughs> 6. května v Lucerně. Když se ohlednete za tou svoji 30 letou kariérou, které období byste si klidně dala znova a které naopak ne? Jejde, tak to, to, na to nejsem úplně připravená, ale Kdy vám bylo dobře pěvecky a, a tak celkově? Prostě. Tak já si myslím, že když je opravdu člověk, člověk mladý a vlastně i začíná a to, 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 ta, ta budoucnost jak se říká ve hvězdách, nepojmenovaná, tak klidně bych si dala i ty začátky, protože fakt člověk neřeší já se přiznám, že jsem přišla k mikrofonu, otevřela jsem pusu a vždycky to prostě se neřeší zdravotní stav. Ten hlas je odpočinutej, mladý, plný síly, energie. Takže vlastně to mládí opravdu je, si myslím, že velice důležité, když se jako povede, když se nějakým způsobem člověk získá takovou tu jistotu, ano, Teď přicházejí třeba kolegové, kterých si ček váží namátkou. já nevím, spolupracovala jsem leta s Ondřejem Soukupem, nebo třeba přišel takový Rudolf Rokl, vynikající klavírista, a ten mě nalil tak úžasnými, dá se říct si, větami sebe důvěry, sebedůvěry, že vlastně se to dá poslouchat, že to stojí za to, tak člověk získá takový jako dobrý pocit, že to má smysl, ano považují mě za zpěvačku a teď se to vlastně budu užívat. Takže všechno, všechno, vzniká, člověk tomu důvěřuje a jde vlastně bez nějakých obav tím životem. Tak jako vlastně na tuto opojnou dobu velice ráda vzpomínám. Pak, Ale jsou... byla bych nevděčná, kdybych jako říkala, že už později to, to nebylo ono. To ne, musím říct, že jsem v životě potká celou řadu fakt skvělých lidí, kteří mi důvěřovali, kteří si na mě udělali čas, kteří mi napsali hezké písničky, obsadili mě do, dali mi hlavní role v krásných muzikálech, pod, prostě mě Podpořili a člověk nějakým způsobem si uvědomil, jak je ta podpora vzájemná, velice důležitá. Takže se snažím i já v životě na to nezapomínat a naopak třeba té další generaci nebo lidem, kteří, kteří přicházejí, vlastně nejen poděkovat, ale pochválit je. Mně přijde, že se v Čechách strašně málo chválíme, jo? Ale když to stojí za to, opravdu ten člověk se věnuje a ten výsledek je výborný, tak opravdu může říct si do očí, jako prostě je to krásný, děkuji ti. Líbí se mi to. Hmm. Chtěla jsem říct pak, že jsou začátky těžké. se Říká, u vás to asi očividně neplatilo. Ne, tak jestli jako... si klidně dala Nepl znova. Určitě prostě pro mě třeba i taková nějaká existenční ekonomická nouze, kdy člověk jako šel od výplaty k výplatě, by poplatil vlastně nějaké pronájmy, to vůbec nebylo důležité. Mně se třeba taky stávalo, že třeba člověk potkal někoho, i e, kdo to s váma úplně nemyslel dobře a třeba jsem se setkala i s tím, že někdo nerychotivě hodnotil, že zrovna nejste luxusně oblečená nebo co to máte za boty a podobně. Tak to mě vždycky jako překvapilo, že, že tu a tam člověk stál tváří tvář třeba nějakému charakteru, který vás chtěl vědomě jako urazit, jo. A přece jenom jako jsme my, ženy třeba, myslím, že křehké, jo, takže to, to, si i pamatují třeba i tyhle ty situace, kdy uh, to člověk jako zarazilo a řekla jsem si, Ježíš Maria, tak to mě teda jako mrzí. taková, taková chvilka, ale, na, a dokázala, ale dokázala jsem nad tím mávnout rukou, protože jsem říkala, to pro mě, pro mě prostě není důležité, co se má stát, stane se. Důležité je, že prostě si užívám muziku, že tak nějak se tím zpěvem uživím, mám hezké příležitosti a jestli to někdy bude zajímavější a prostě člověk bude, jak se říká v té první lize, uvidíme, zkrátka dobře, nebyla jsem netrpělivá v tomhle ohledu. To je možná i taková rada pro zpěváky, začínající zpěvačky nebo zpěvačky, které sice už jsou, řekněme, nejsou už na začátku, už jsou pokročilejší zpěvačky, už jsou zkušené zpěvačky, ale aby se jakoby udrželi na tom vrcholu, tak jak vám se to podařilo, 30 let, tak je to taková rada? Nebýt netrpělivá? Určitě. jako jedna věc je samozřejmě za ale druhá věc je prostě nějakým způsobem třeba obstát, ale to si musí každý uvědomit sám sobě, jak to s tou muzikou má rád. Má, jestli, jestli je pro ní tak jako důležitá, nebo třeba na druhou stranu můžete i v životě upozadit ještě nějaké své jiné vlohy a jestli třeba ještě na něco jiného nejste šikovnější, ale já jsem prostě na tom jevišti byla vždycky strašně šťastná a měla jsem ten pocit, že že, že tam prostě patřím, že mě to baví. Tudíž vlastně nejsem sama, kdo říká, že i třeba ten náš umělecký život je ve vlnách. Někdy jsme víc nahoře, někdy jsme, někdy prostě je to, je člověk takový, jako dá se říct, polostínu, ale e, prostě nejdůležitější je přesně vědět, jako, co je pro vás důležitý, takže prostě pro mě třeba opravdu to, že jsem stále měla nějaké hezké nabídky a na tom divišti jsem byla pravidelně, byla důležitější, než než prostě potom nějaká ekonomická bilance, jak, jak, jak to prostě vypadá. Je s námi. Nikdy to veselejší, nikdy ne. Je s námi Leona Machálková. V Alex a host je zpěvačka Leona Machálková, která letos slaví 30 let na hudební scéně a to koncertem v Lucerně 6. května. Vy jste zmiňovala, Muzikály, zmiňovala jste Semafor, kde jste byla pět let, koho si vybavíte, musela jste ano. tam potkat řadu legend. Já jsem totiž začínala ještě v divadle Semafor ve staré Alfě, v Pasáži Alfa, a jsem velice ráda, že jsem teda na, na toto divadlo nepamatuji jen jako divák, ale že jsem si ho mohla opravdu osahat a stát na té opravdu slavné scéně. A kromě neuvěřitelného, dodnes tvořícího y, pana Jiřího Suchého, Jitku Molavcovou jsem tam ještě zažila, třeba pana Miroslava Horníčka nebo i žena Jegorova. S Ferdinandem Havlíkem jsme udělali spoustu krásných her, takže mám takový pocit, že na všechno bylo více času vlastně tvořit i o těch věcech si povídat a y, byli jsme méně úspěchaní, takže mm. takhle já to vnímám. Nemyslím si, že to je jako nějaký sentiment a že si už jako s odstupem času něco jako a že si to dělám hezčí opravdu tak, jako bylo. Nebyli jsme v rozptýleni internetem, prostě věc má a zkrátka ta doba byla klidnější a prostě jsme si to tak nějak víc užili. Hmm. Tak asi kdybych vám dala otázku, jestli dnes byste jako zpěvačka chtěla začínat, tak z vás cítím, že vaše doba byla ta, pro vás ta hezčí. Tak asi, kdybych se narodila prostě před pár lety a byla vlastně zase na začátku, tak to nedokážu posoudit, ale asi bych to nekomentovala tak jako dneska s těma to zkušenostmi, jako zralá žena, zpěvačka, ale asi bych to přijímala tak, jak to je, protože to si myslím, že jediné má smysl nasát tu dobu teď, toho přítomného okamžiku, teď je teď, ty věci se mají tak a jaké jsou a vlastně se člověk v tomhle ohledu jako přizpůsobí a pracuje, tvoří, potkává se, tak, jak vlastně ta doba vám umožňuje, ale to co, to, to, co na co bych určitě navázala, je to nejen to, že já jsem třeba blíženec, mám ráda lidi, ale vlastně jako pro mě třeba osobní kontakt strašně důležitý, že já se, pokud, pokud to jenom trošku jde, i se všema teď svéma hostma na koncertě, ráda sejdu, o těch věcech si vykládám, jak to chceš mít, prostě, co si o tom myslíš, než že si to tak nějak jako napíšeme do mailu, rychle si to předmolíme po telefonu, udělat si na, tebe, na, sebe čas a, a vlastně potom si myslím, že ve výsledku je to cítit i na tom jevišti, že jsme si opravdu blízcí a nejen po té hudební stránce jsme připraveni, ale prostě je tam taková ta větší pohoda toho, že jsme si o tom mnohé řekli, tak teď si jenom o tom zaspíváme. A vlastně i to mluvené slovo, které na tom koncertě padne, tak je potom takové jako osobní, protože se opravdu známe na blízko. Jde mi hlavou to, že během pandemie jste musela asi velmi trpět, že vám museli chybět ty osobní kontakty. Více třeba než komukoliv jinému, kdo třeba sedí u počítače. A stačí Myslím, že, na, na že, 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 opravdu většina lidí to tak jako pocitovala a ta naše branže pochopitelně byla na velké stopce hodně dlouho a to jsme teda opravdu netušili, že to budou v řádově ne týdny, ale měsíce. Milé to nebylo, ale zase jsem se dokázala nějakým způsobem zaměstnat jinými aktivitami a jsem samozřejmě ráda, že to skončilo, že to za námi ale našla jsem si svá vlastní nápotěšení jako v této jako ne nemilé době, ale dá se říct, že nehořekuju, protože přece jenom vlastně já jsem neutrpěla ani žádnou ztrátu v rodině, mě nikdo neumřel. Jo, protože vlastně byli na tom mnozí opravdu mnohem hůř, kdy jako fakt prožívali mnohem drastičtější scénáře, než to, že zpěvačka Leona Machalková je prostě doma, nikam nejede. Ale zase byl čas na, na nějaké sebevzdělávání, více času na knížky. Já teda rouška na rouška vyrážela jsem do lesa, jako, a ta příroda je prostě něco, co má pro mě vždycky laskavou náruč, takže jako já jsem se zabavila, našla jsem si tam své, své hezké chvilky v každém dni. Naším hostem je Leona Machálková. Ladíte Český rozhlas, jehož hostem je zpěvačka Leona Machálková, teď jsme mohli slyšet duet hmm. s Petrem Podlářem, který vznikal k seriálu Pojišťovna hmm. štěstí, ano. to už je taky nějaký pátek, když to se je ohledneme. Pátek, já si myslím, že to byl takový rok 2005, protože se 2005. pamatuju, uvidím sebe, jak jsem ve studiu ještě s mým malým synem, který mi seděl na kolenou, ne... Vlastně by si už potom přijeli poslechnout hotovou nahrávku, jo, ale pamatuj si na, na, na ten okamžik ve studiu u Pavla Růžičky a Petra Dvořáka, kteří si říkají Orm. A vlastně malej měl fakt takový dva, tři roky, takže narodil se 2003, tak to mohlo být 2005, 6. To byla vaše první spolupráce s Petrem Kolářem? To byla moje první spolupráce s Petrem Kolářem a my jsme se teda znali ještě z muzikálu Drákula, ve kterém vlastně tehdy Petr Kolář zpívával offstage jako offstage zpěvák. A už tehdy prostě jsme obdivovali jeho hlasový fond, zaujal tehdy Karla Sobodu, který potom mu vyprodukoval také nějaké album a jak je vidět, Pet Petrovi se daří dodnes. Eh, ano. Tak jsem hrozně ráda. Zažili jsme to ce celou řadu na nejrůznějších koncertech. I já jsem jemu hostovala. Tak mě těší, že bude i na tom mém 6. května. Zmínila jste svého tehdy malého syna, dvouletého, tříletého, dnes je mu ale 20. Dneska už, je to, je to. velký Artur Šípek. Tak, tak. Celkem nedávno vyletěl z hnízda a to celkem daleko, nezůstal v České republice. Jak se mu daří? Je spokojený, takže to je v podstatě zpráva pro každého rodiče, že asi jsou ty věci všechny v pořádku, protože si myslím, že je fajn, když se vlastně potom ten mladý člověk osamostatní a umí si v jeho případě dneska už nejen vyprat, uklidit, ale i uvařit. Našel v tom dokonce i velké zalíbení, takže se kolikrát online sporu vaříme nebo prostě konzultujeme recepty různé fígle, ale mám radost, že si vybral, zatím to vypadá dobře, protože škola ho baví, je prostě nadšený. pořád má tendenci mi vyprávět detaily, což teda vlastně dříve, když chodil na, na, na Gimpel, na vlastně jazykové gymnázium Dohovka, tak když jsem se optala, co ve škole, tak to bylo fajn, dobrý a co dneska dobrý, takže po celém dobrý jsem si mohla představit cokoliv a dneska teda z něj z ní něj jen opravdu dlouhé litanie, vlastně detaily, co ve škole, tak jsem ráda, že, že se tam cítí spokojený, jak po stránce teda vlastně toho oboru, který si vybral v jeho případě interiérový design, tak i tam má spoustu kamarádů a takový nějak jako nasává to velko město, cítí se tam dobře. Design geny neošidíš, chce se mi říct, vidíte v něm svého partnera Bořka Šípka. Vidím, vidím v něm tu odvahu toho Bořka, který hmm. prostě vlastně si říká to prostě možná, možná to, co třeba teďka jsem tady vymyslel, vyhodnotím za čas, že to teda je průser, ale vždycky jako měl odvahu, myslím, že v jeho případě říkat čel do rizika, ale vlastně i ano, že to prostě, jako jak se říká dneska lidově mít koule, to prostě k němu patřilo a v takové, takový jako prostě ten, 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 jako ten odezí nám na něj takovej jako tu touhu, že on nasává tu inspiraci, ale prostě takový jako kreativní a vlastně tvoří a je teď prostě šťastný, ale jak to zkušenost, po zkušenostech vlastně bude vyhodnoceno, to, to drží mu palce, ale to jako mě, netroufám si říci, že z těho bude geniální umělec, jako si troufám říci, že prostě Boře byl výborný architekt a designer, ale je šikovnej a daří se mu, tvoří a uvidíme prostě jako Ukáže čas. Jak ukáže čas, přesně tak. Leona Machálková je s námi ve vysílání. Je s námi Leona Machálková, opět jsme ji mohli slyšet a teď uslyšíme její mluvené slovo, řekněme. Vy jste vystudovala češtinu, o tom jsme mluvili na začátku. Často se zpívala texty Zdeňka Borovce a dalších. Ano. Tak jsem si říkala, jestli jste někdy neskoušela vy sama něco napsat? Zkoušela teda, ale nebyla jsem s tím příliš spokojená, <laughs> že z, v okamžiku. Já jsem teda vyrůstala i v dětství na poezii, tak uh, uh, myslím si, že dokáže ocenit opravdu krásný verš a prostě cit pro tu češtinu a, a nemě, nenabila jsem dojmu, že mě se daří tak, jak právě těm, kterým jejich texty zpívám, ať už to byl teda pan Zdeněk Borovec nebo Zdeněk Rytíř, Pavel Vrba, Karel Šíp a další a další. Letitým mým spolupracovníkem je také můj kamarád ze Semaforu Vaše Kopta, takže těm ta muzea opravdu prostě nadělila, mě, mě to, jsem, jsem soudná a vždycky mi to přiříkám si, no myslím to upřímně, ale teď, když to čtu, tak je to taková blbost, takže to se zmuchám ten papír a zahodím, jo. Ale zkoušela jste to tedy. Tak jak, zkoušela samozřejmě, nebo si i kolikrát zkouším v, vlastně zahraniční tituly vlastně přebásnit podobně, ale jak říkám, jsem soudná, ve výsledku se mi potom to nelíbí. Nelíbí se to vám, ale zkoušela jste to třeba někdy někomu? Se, no, to jsem se netroufla, právě jsem, myslím si, že jsem do značné míry kritická k sobě, takže Třeba jste kritická vidíme. až příliš. To nedokážu posoudit, ale myslím si, že opravdu nejsem v tomhle tom moc dobrá. Že zůstanete tedy u toho zpívání. Jak bych děložení. si přála, kdybych, kdyby, kdybych to uměla, a opravdu obdivuji všechny, i třeba své kolegy, které to dokáží, ale zůstávám vlastně snad citlivou interpretkou. Chystáte novou desku? Mm -hmm. Na podzim byste ji měla křtít. Ano. Co na ní bude? A kdo na ní pracuje? Mm -hmm. spolu s vámi? Vlastně na ní budou ryze původní české písničky. Ke spolupráci jsem oslovila uh, vlastně již dneska zmiňovaného Vaška Koptu nebo, nebo, také Vašo Patejdla. Petr Dvořák s Pavlem Růžičkou mi taky napsali krásnou písničku, to jsou ti Ormovci, kteří před lety napsali k pojišťovně štěstí duet Den, kdy se vrátí láska k nám. Spolupracuji také s mým kolegou, kamarádem Romanem Mášou Šandorem, se kterým jsem natočila v jeho studiu spoustu desek a píše krásné písničky. oslovila jsem také Mirka Vidla a řadu ještě jiných vlastně muzikantů, takže víceméně, zapomněla jsem na vlastu Horváta, spolu jsme natočili krásnou vánoční písničku, která bude takovým jako bonusem na této desce, takže už to má víceméně, máme to hotové, takže se těším, že deska spatří světlo světa na podzim. A z... Zazní, spatří světlo světa na podzim, ale nezazní nějaká písnička už teďka na koncertě? V Lucerně určitě zaspívám dvě dvě nové písničky. Hmm. My jsme, vy jste loni v Lucerně uh, zpívala na počest, uh, na, na počest Věty Bartošové, protože vás pojilo dlouholeté přátelství. Mm -hmm. Zazní třeba nějaká píseň Ivěty Bartošové na vašem, na ne, novém ne, koncertu? Ne, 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 nezazní a vlastně, kdyby byla, kdyby byla mezi námi, tak bych určitě na koncert pozvala, protože se mi měla ráda, protože jsme z toho spolu zažili nejen v muzikálu Drákula Monte Cristo, ale při nejrůznějších příležitostech natáčení televizních pořadů, ale v konec konců jsme si byli blízké i v soukromí, že jsme se navštěvovali e, i vlastně osobně mimo nějaká jeviště. E, její písnička tam nezazní, ale to už tak, tak už to je. Prostě sáhla jsem vyloženě do svého reportoáru a myslím si, že, že vody toho našeho vlastně koncertu 6. května také příjemně rozčeří už řada hostů, o kterých jsem dneska hovořila, že přijali pozvání. Takže si myslím, že takových jako hezkých rozsvícení mezi, mezi mým reportoárem, tam bude celá řada, tak předpokládám, že ta dramaturgie bude. Pestrá, zajímavá, veselá, někdy melancholická, ale rozhodně to bude, omlouvám se, zážitek pro diváko ucho. Je se na co těšit. 6. května Leona Machalková v Lucerně bude slavit 30 let na scéně. Přejeme, se koncert vydaří, je co užijete, no a ještě minimálně jednou tolik na té scéně. <laughs> to je velký závazek. A víte, že v první řadě budu mít paní Ivetu Simonovou? Takže... Nedávno tady byla u nás na rozhovoru a to teda... Nikdy neříkej nikdy, protože jsem si jako vlastně nedokázala představit jako mladá, že eh, mohou vlastně kolegyně toho tolik rozdávat v 60, v 70, v 80 a v případě paní Simonové v 90 letech. To je prostě pro mě neuvěřitelný úkaz, ale je krásné být přitom. tom. Tak ať se vám stane něco podobného. Mož Leona Machalková byla naším dnešním hostem. Děkuju. Krásný den. Alex A host